Včera v pozdních odpoledních hodinách, pár minut před zavírací dobou, byla přepadena jedna z poboček banky Kreditor. Vše se odehrálo velmi rychle, takže škoda ještě není přesně vyčíslena. Policie však již teď mluví o několika milionech korun, které si lupiči odnesli v obyčejné igelitové tašce. Muži byli samozřejmě maskovaní, takže je téměř nemožné je identifikovat. Ahoj,